Žil jednou jeden tatínek a maminka. Měli dceru Katinku. Tatínek kácel v lese stromy a Katinka mu nosívala do lesa oběd. Jak tak jde s obědem, zpívá si cestou písničku. A jak si tak zpívá písničku, uvidí před sebou na cestě černého kocourka, ale celého černého. Ach, ty jsi hezký kocourek, sehne se k němu Katinka. Pojď, vezmu tě k nám domů a budeme si spolu povídat. Chceš? Kocourek zamňoukal, že ano. Katinka ho zvedla ze země a spustila si ho do velké kapsy u zástěry. Schoval se do kapsy, že mu ani uši nekoukaly. Katinka donesla tatínkovi oběd a vrátila se domů. Doma kocourka vytáhla ze zástěry a nalila mu do misky mléka. Od té chvíle byli od rána do večera spolu. Kam šla Katinka, tam šel i kocourek. A protože byl hebký a lehoučký, dala mu Katinka jméno Peříčko. Kocourek Peříčko chodil za Katinkou celý den, jenom v noci se ztrácel. Kam asi Peříčko v noci chodí, přemýšlela Katinka. A řekla si, že bude kocourka hlídat. Večer šla Katinka spát a kocourek Peříčko si lehl k její posteli. Dělal, že spí, ale nespal. Po očku pozoroval, jestli už Katinka usnula. Když spala, vstal a zaškrábal na dveře. Dveře se otevřely a kocourek vyklouzl ven. Ale tentokrát Katinka neusnula. Jenom se tvářila, že spí. Sotva kocourek vyklouzl ven, vyběhla za ním. Vždyť jde stejnou cestou, kudy nosí vám tatínkovi oběd, podivila se Katinka. A černý kocourek šel ještě dál a dál, za paseku s pokácenými stromy a dál hlouběji do lesa. Tu se najednou objevila mezi stromy růžová záře. Kocourek došel ke mlýnu, o kterém Katinka nikdy neslyšela. Mlýnské kolo se nehýbalo, mlýn vypadal opuštěně, ale v oknech se vesele svítilo. Kocourek Peříčko šel rovnou ke vratům. Zaškrábal na ně drápkem, vrata se tiše otevřela. Kocourek vešel a vrata se zavřela. Katinka si pospíšila ke vratům také. Zaškrábala na ně nehtem. Vrata se otevřela, Katinka vešla a vrata se za ní zavřela. Stála na dvoře zarostlém trávou. Dveře do mlýna byly do kořán a uvnitř bylo světlo a veselo. Katinka se odvážila nahlédnout do mlýnice. Pane, tohle jsem ještě nikdy neviděla. Mlýnice byla plná černých koček a kocourků, sotva, že mezi nimi rozeznala toho svého. A všechny ty kočky a kocouři mluvili lidskými hlasy. Bavili se, smáli se a hráli si s hráškem rozsypaným na podlaze. Skotačili a skákali, až se Katinka rozesmála. Klekla si k nim na podlahu a začala si s nimi také hrát. Koulela jim hrášky, hladila je a čas rychle utíkal. Katinko, ozval se za ní kocourek Peříčko, vezmi si hrst hrachu a půjdeme domů, už je pozdě. Katinka vyšla za kocourkem ven na dvůr a byla taková tma, že neviděli ani vrata ve zdi. Katinko, řekl kocourek, vyhoď hrášek do vzduchu. Katinka vyhodila hrášek do vzduchu a jakoby vyhodila do nebe hrst hvězd. Hvězdy nad Katinkou zazářily a svítily jim celou cestu přes les až domů. Doma si Katinka lehla a spala, až ráno zaspala. Jen se probudila, scháněla se po kocourkovi. Ale kocourek spal vedle postele,
už nebyl celý černý. Všechny 4 tlapky měl bílé. To je hezké, tleskla Katinka do dlaní. Černý kocourek s bílými tlapkami se jí líbil ještě víc. A nebolí tě po výletě nožky? Zeptala se Katinka kocourka. Mňau, Odpověděl kocourek a zase mňau. jako by neuměl po lidsku mluvit. To nevadí, řekla Katinka. Však si v noci zase popovídáme jako včera. Katinka se nemohla dočkat večera. Ale každý den má začátek i konec, a tak se dočkala. Jakmile kocourek Peříčko vyklouzl v noci ze dveří, Katinka vyskočila z postele a za ním. Prošli lesem stejnou cestou a zase to mezi stromy zazářilo. Došli k mlýnu s rozsvícenými okny. Nejdřív šel do mlýna kocourek a po něm Katinka. Dneska bylo ve mlýnici ještě veseleji. Kočky i kocourkové už nebyly celý černí, měli všichni bílé tlapky. Katince dalo moc práce, aby mezi nimi našla svého kocourka. Na podlaze byly rozsypané ořechy a kočky a kocourkové si s nimi hrály. Katinka se k nim přidala. Kutálela jim oříšky a hladila kočky po měkkém kožíšku. Katinko, ozval se za ní kocourek Peříčko. Vezmi si oříšek a půjdeme domů. Je pozdě. Katinka vyšla za kocourkem ven na dvůr a byla taková tma, že neviděli ani vrata ve zdi. Katinko, řekl kocourek, vyhoď oříšek do vzduchu. Katinka vyhodila do vzduchu oříšek a jako by vyhodila do výšky měsíc. Měsíc se zaleskl nad Katinkou a kocourkem a ukázal jim cestu k domovu. Doma Katinka ulehla a spala, až ráno opět zaspala. Jen se ráno probudila, scháněla se po kocourkovi. Kocourek spal jako včera vedle postele. Už nebyl černý s bílými tlapkami. Už byl skoro celý bílý, jenom hlavu měl ještě černou. To je hezké, tleskla Katinka do dlaní. Bílý kocourek s černou hlavou se jí líbil ještě víc. A nebolí tě po výletě nožky? Zeptala se Katinka kocourka. Mňau, odpověděl kocourek. A zase mňau, mňau, jako by nedovedl po lidsku promluvit. To nevadí, řekla Katinka. Však si v noci zase popovídáme jako včera. Sotva se snesla noc, pospíchal kocourek do starého mlýna a Katinka za ním. Ve mlýně zářila okna, ale nebylo tam ticho. Všechny kočky a kocourkové se podobaly Katinčinu kocourkovi. Všichni byli bílí, jenom hlavu měli černou. Tiše postávali a posedávali ve mlýnici. Katinko, promluvil kocourek Peříčko, chceš nám pomoci? Chci, řekla Katinka. Dojdi, Katinko, nahoru na půdu, povídá kocourek, a přines modrou stužku, která tam visí na háčku. Ale všude je plno myší, na schodech i na půdě. Nebojíš se myší? Bojím, řekla Katinka, ale když kocourku nechceš, tak se jich bát nebudu. To jsi hodná, Katinko. Až tu stužku přineseš, musíš mi ji zavázat okolo krku. Katinka slíbila, že udělá všechno, jak si kocourek Peříčko přeje. Jen vyšla z mlýnice, pištěli kolem ní myši. Stůj, Katinko, nechoď dál, tady vládne myší král. Katinka dostala ze spousty myší strach, ale šla statečně dál. Myši se jí pletly pod nohy a pištěli. Stůj, Katinko, nechoď blíž, co pak ty nás neslyšíš? Katinka už stoupala po schodech. Když na ní myši doráželi, řekla jim. Já vás slyším, dobře slyším. Ať váš král, ať vládne myším.
tu spustili myši takové pískání, že si Katinka musela ucpat uši. Ucpala si uši a stoupala po schodech na půdu, jako by myší nebylo. Na půdě čekal na Katinku sám myší král. Všude bylo světlo jako ve dne a v tom světle jiskřila korunka myšího krále na všechny strany. Kolem myšího krále se hemžil královský myší průvod. Katinka se zarazila. Před ní visela modrá stužka. Stačilo udělat 3 kroky a vzít si ji. Ale myší král stál Katince v cestě a vykřikoval. Máš, Katinko, ještě čas. Vrať se, odkud odešlas. Myší král vykřikoval a cenil na Katinku zuby, jako by ji snad chtěl kousnout. Katinka se myšího krále bála. Co měla dělat, když modrou stužku potřebovala pro kocourka? Řekla si, Katinko, neboj se. Přeskočila myšího krále, popadla stužku a pryč rychle odtud. Za zády se jí valilo píštění a dupání, křik a hluk. Vběhla do mlýnice a zabouchla za sebou dveře. A hleďme, všechny kočky a kocourkové byly bílí a nebyl na nich ani jediný černý chloupek. Který z těch kocourků byl její kocourek Peříčko? Rozhlíží se po mlýnici, rozhlíží. Tamhle tento je. Když někoho máme rádi, najdeme ho, i kdyby ho schovával celý svět. Katinka ukázala kocourkovi modrou stužku kolem krku. V tom se ozvala rána jako z děla. V mlýnici se zvedl oblak mouky. Katinka si protřela oči a kam se poděly všechny kocourkové a kočky. Venku je bílý den a kolem Katinky plno lidí. Všichni od mlynářského řemesla. Sláva Katince! Zachránila náš mlýn od kouzel! Sláva Katince! Volají jeden přes druhého. Ale kde je kocourek Peříčko? Zeptá se Katinka. Tady, přistoupí k ní mladý mlynář. A jestli mě, Katinko, chceš za muže, počkám na tebe, až vyrosteš. A tím naše dnešní pohádka končí a já vám přeju sladké sny.